První školní den se na nábřeží řeky Úpy v Trutnově sešla zhruba 30 sportovních klubů. Návštěvníci tak měli všechny sporty, do kterých je možné přihlásit své děti pro následující školní rok jako na dlani. A vybírat bylo opravdu z čeho. Jsme se rozhodli na sportovní komisi a ta myšlenka vznikla vlastně v městě na městě Trutnov o tom, že bychom mohli nějakým způsobem zprostředkovat a podsunout těm rodičům a dětem, jak se dá pohybovat v Trutnově, jak se dá rozhýbat ten Trutnov. Je to taková náborová akce a myslím si, že je to velmi dobré, když rodiče přijdou sem s dětmi a vyberou si nějaký sport, který se jim líbí, protože, jak se říká, kdo sportuje, tak ten většinou nezlobí. Volit jste mohli od klasických sportů, jako je atletika, basketbal, tenis nebo kanoistika, až po méně tradiční sporty, jako je skateboarding, americký fotbal nebo dokonce krasobruslení, o kterém se řada lidí domnívá, že je to pouze sezónní záležitost. Dá se říct, ty děti můžou přijít kdykoliv, se zeptají v průběhu sezóny a bruslí se do března, do konce března. A duben, květen, červen máme jarní přípravu, to se děti učí na suchu. Sport je vhodný v podstatě pro všechny. Je to zažitý jako kontaktní sport, ale zároveň ho můžou hrát i lidi bezkontaktně, kdy mají na sobě takový šňůrky, odsázky, strhává se to a v tu chvíli tam není žádný přímý kontakt. Akce Rozhýbejte Trutnov byla věnována sportu a do této kategorie patří i tanec. A tak se na letním stadionu tančilo o 106 a kreace v podání malých dětí byly fantastické. Je dobrý pro kohokoliv, u nás od 3 do 25 let. To znamená holky, kluky, starší, mladší, celkově. Není tak divu, že rodiče s dětmi běhali od jednoho stanoviště k druhému a děti neúnavně zkoušely vše, co mohly. Janeško, zaujalo tě něco? Karate. A judo ještě bylo pěkný teda. Pokukuju po sportu jako po atletice, protože bych taky chtěla jí ještě nikam dát, aby neměla jenom tanec. Jo, je to hrozně hezky udělaný teda. Líbí se mě to. Já když to tak sleduju a vidím, co tady chodí lidi, tak zájem o to skutečně je. Vidím, že vyplňují různé přihlášky. Na nábřeží řeky Úpy na akci Rozhýbejte Trutnov přišli i přes mírně nepříznivé počasí stovky lidí. Vedení města a jednotlivé sportovní kluby tak nevylučují, že se akce podobného typu budou v Trutnově opakovat pravidelně.